Ahojky, já vás moc všechny zdravím. Zdravím vás zase u videjka, zdravím všechny tamíky. Doufám, že se máte krásně a máme tady dvě hromádky, to už vidíte. Máme nachystaný jedničku a dvojku. Můžete si vybrat, ale to už máte většinou všechno stejně z náhledově vybraný. A tak jdeme rovnou na to. Tak, ahojky, já vítám všechny, co jste si vybrali balíček číslo 1, tady s tímhle těžítkem, s ptáčkem. Je to vlastně Orgonit, takže na duhovatami.cz, pokud by se vám líbil. A jdeme se mrknout na... Jak na vás myslí osoba, na kterou si myslíte vy? Je úplně jedno, kdo to je. Může to být i váš nynější partner, jo? Může to být fakt jako třeba na nějakém začátku vztahu nebo něco. Nevíte, třeba úplně takový ty zákoutí, jak to ten člověk má. A je to, když je to, víte, jak když je to takový to oťukávání, tak dobře. Všimám si, že je vás tady hodně, co máte třeba teďka někoho úplně čerstvě novýho. A nebo případně aj může to být někdo už, koho znáte nějakou další dobu. Můžete být v kontaktu, nemusíte být v kontaktu. Nechám to čistě na vás. A o koho jde? Balíček číslo 1, jdeme na to. Vzhledem tomu, že mám v rukách tady tyhle karty, tak s nima teda začnu. Dobře, tak s nima začnu. Jak na vás myslí osoba, na kterou se ptáte, na kterou si myslíte vy? Tady ten výklad je zase nadčasový. Je úplně jedno, kdy na něho narazíte, protože energie jsou... Energie pořád plujou, proudí a když na to vždycky, na to videjko narazíte, je pro vás ten správný čas. Tak. Jak na vás myslí člověk? Ha! Těch karet chce jít hodně, takže moment. Určitě na vás ten člověk velice intenzivně myslí, hodně na vás myslí, protože tady ty karty jako hodně jsou takový netrpělivý. Jdeme na to. A jak na vás myslí? Myslí na vás velice dobře, co se týká, že by si s váma dokázal představit rodinu. To mi tady jde jako, to je tady vlastně první karta, která je dominantní, která je jakoby hodně silná. A takový ten šťastný rodinný život, taková ta pohoda, to naplnění. Protože ta karta, když se na ně podíváte, tak je to prostě o tom štěstí, naplnění, finanční zabezpečení, nalezení kouzla v malých věcech v životě, o tom, o té radosti. To je právě ten každodenní běžný, obyčejný, krásný prostě život. Takový ten... Že se ráno zbudíte, někdo se na vás usměje, že jdete večer spát, někdo vám dá pusu nebo vás třeba chytne za ruku. Prostě je to takový to pro někoho naprosto běžný, ale pro lidi, kteří chápou život, jsou tohle vlastně takový ty každodenní dary něčeho krásného prostě, jo. Je tady i takový to užívání si, jak to říct, přepichu, jakože, já nevím, pojedeme na hezkou dovolenou, pojedeme třeba, já nevím, vykoupat se tamhle například do Aqualandu, tak se tam rovnou ubytujeme, dáme si tam véču, prostě budeme tam do druhého dne. Takovej ten, a i že jako něco navíc, jo, takový ten bonus, že nejenom jako... Ten, samozřejmě ty každodenní radosti, to, o tom to taky jako je, jo? Když budeme jenom se těšit na to, že se k sobě budeme chovat jednou za rok hezky na dovolené, tak to asi není úplně takový to ale zase každý má volbu, jo? Může, každý jak to chce mít, jo? Já nám říkám teďka v těch kartách, co prostě je, že tady ten člověk si uvědomuje, že je to zaprvé i o těch každodenních radostech, ale i takový to jednou za čas prostě mít tu změnu a mít něco, mít nějaký ten jako jiný vjem a rád si jako dokáže si to užít, jo. Dokáže fakt jako, že tady ty dvě karty ukazují, že řekla bych, že umí určitě vydělat finance a tím pádem je zase dokáže dát na něco pro vás příjemného. Takže takhle určitě myslí v tomhle duchu. Na vás, jo? Že by to s váma bylo určitě krásný a že by to bylo super. A pokud jste na začátku i nějakého vztahu třeba, tak určitě je tady krásná karta právě ten rodinný život, že ten člověk
někde v sobě už cítí, že by to s váma bylo prostě krásný, ať před nad tím přemýšlí. Jo. Díky tomu, že ta karta se tady ukázala, tak to tam už je. A zřejmě se tady tyhle věci vyvíjí velice rychle. Balíček číslo 1. Pokud to není úplně váš balíček, tak prosím si vyberte něco jiného, ale tady mě to teďka tak jako by vychází, protože mohlo se to fakt jako semlet mezi váma rychle, nebo tady ten člověk vám může teprve přijít do života, ale budete mít pocit, že je to jako fakt jak vítr do života, že je to najednou se vám může dět plno věcí, může se měnit a i plno věcí, protože samozřejmě, když někdo přijde novej, že jo, tak se přizpůsobujeme vzájemně všichni, tak nějak se snažíme vždycky ty věci korigovat, takže může to být, ale máte tady, že ty kreativní řešení vždycky na to, aby se to zharmonizovalo, se najdou, jo, že se nemusíte jako bát, jako kdybych řekla, jde to přirozeně tady v tomhle výkladu. A je tady člověk, který je hodně svobodný, hodně volný, svobodný, může být ve vzdušním znamení. To znamená, ježíš, koho tam máme teďka rychle vyjmenovat, já vždycky, nejsi to se sumíru, máme tam určitě vodnáře, že jo? Pak tam máme, ježišmarja, no, blíženci a mám úplný výpadky, jako. Vy si to určitě doplníte. To se jako někdy, mně se to prostě někdy stává, jakože někdy, mě to. Ale to nevadí prostě, i tohle je život, že jo. To znamená, s ním můžou přijít, tady s tím člověkem, ať už je to muž nebo žena, můžou přijít úplně nové věci do života, úplně nové výzvy, něco, s čím jste třeba vůbec nepočítali, co třeba jste vůbec nepoznali ani ve svém životě, ale právě tady se ukazuje to kreativní řešení, že to bude pro vás v pořádku, že se toho nemusíte bát, že ty věci se opravdu jako ty věci si zapadnou, tak, ty věci si zapadnou přesně tam, kam mají. Jako kdyby je ta správná doba, vy jste na to připraveni. A víte co? Já jsem si říkala, proč jsem vybrala tady to těžítko, už to chápu. V tomhle těžítku je ptáček totiž. A pták je svoboda, volnost, jinak která je v něm i zlato, jo, 24 karátů. Já do některých dávám, ale to je vždycky samozřejmě označený v těch věcech. Je tam fakt jako zlato 24 karátů a je tam vlastně ten ptáček, je to taková ta ryzost už. A ten pták je to ta volnost, ten život takovej už prostě svobodnej, s tím nadhledem, jo. No to je pecka, jako prostě. Tak to mám jako radost, no. Prostě. To je dobrý. Balíček číslo 1 se mě hodně líbí. S tímhle člověkem se nemusíte bát mluvit o věcech otevřeně. Pokud jste třeba i na tom začátku nevíte, tak určitě samozřejmě je potřeba vždycky trošku zjistit, jako, jak ten let je tenkej nebo jak je silný, protože nevrhnout se taky, jako když na let půjdete, tak se taky na něho nevrhnete úplně a nebudete čekat, jako, kde se propadnete, kde ne, taky to budete prostě zkoušet. Jo? Takže je potřeba samozřejmě, když potkáte někoho nového, jemně v klídečku oťukávat, že jo, prostě zjišťovat, jak ten člověk to bere, jak to, aby zbytečně vlastně nedocházelo k nějakým problémům, který nejsou potřeba. Ale jde mi tady z toho, že s tím člověkem, s tímhle s tím se bude velice dobře komunikovat, bavit a bude sdílnej tam, kde. Na mě to tady fakt jako působí, že ten člověk si prošel nějakýma věcma minulosti, ale ty ho neuzavřeli. Naopak, on se poučil a stál se z něho ten nádherný král, z toho rytíře se stál ten nádherný král, který chápe, co je to život. A to by aj odpovídali tady ty dvě karty prostě, že řekla bych, že o tohohle člověka se budete moct jako kdyby, ne chci říct, jako opřít, ale spolehnout. Když fakt něco řekne, tak to tak bude. To je moc pěkný. To je moc pěkný. A myslí na vás taky jako moc pěkně. Jdeme se podívat teda dál ještě. Který karty? Já jsem teďka vzala tady tyhle, ale ještě je necítím. Ještě chci tyhle.
Jak na vás? Já? Hezký. Aha. Jaj. No to je paráda. Já jsem se zasmála tady u té karty. Je to, myslí na vás, jako že jste taková roztomilá, taková radostná v jeho očích, roztomilá, taková holčička, taková panenka. A ono to hrozně hezký, jako když ti chlapi to takhle vnímají, protože samozřejmě teda pokud se ptáte na muže, tak že jste, mají tendence, jako, já nevím, jak to mám říct, velký pocit. Víte co, prostě takový ti kluci, takový ti dospělí, takový ti, kteří už jako fakt vyjou, zažili v tom životě, jak už jsem tady říkala, tak oni rádi se potom postarají o ženu, o holčičku, o slečnu, jo, prostě vy tady v jeho očích sice jako vystupujete samozřejmě i jako dospělá žena, já netvrdím, že ne, jo, ale prostě on vás má jako takovou tu radostnou. Můžete chodit i ráda v šatech, rozpuštěný vlasy, já vidím i tady jsou kytky ve vlasech, jo. Můžete něco takového, nějaký ty doplňky nosit a jemu se to neskutečně líbí. Taková i ta zároveň vyzrálost, že se nebojíte to na sebe vzít, že jste vlastně jiná než ty ostatní, že vlastně se nějakým způsobem oddělujete. Nemusí to být jenom tím, že nosíte květy ve vlasech, ale může to být čímkoliv jiným, že jste svá a že se s váma cítí jako skvěle, mě tady jde vyloženě jako, jeho hřeje úplně hrudník, já úplně cítím, jak ho to hřeje, že s váma je neskutečně moc rád, že jste jiná než ty ostatní, než ti ostatní. Tady tenhle člověk by si nevybral někoho, kdo je sevřený v systému. Bude, vždycky si bude vybírat někoho, kdo je takový už kdo trošku pochopil, že ten systém i jakože potřeba trošku z něho vystoupit, jo, je potřeba samozřejmě nějaké věci samozřejmě poslouchat, to všechno já netvrdím, že ne, jo, jsou tady nějaké dané věci, to je v pořádku, ale prostě jakože si žije i ten svůj život u toho, jo, že prostě si ho žije radostně, on vás takhle vnímá, no to je nádherný, jako jo. Máme tady otočenou kartu samoty. To znamená, jakože ten člověk možná v minulosti fakt byl sám, možná se i zabýval nějakýma těma materiálníma věcma víc, než je zdrávo, ale ta karta už tady není, to znamená, je to super, to je super. Možná to může být i pro vás, že jste byli třeba další dobu sami, ale ta doba prostě končí, protože vy tady máte kolo štěstí. Ale je tady teda karta soudu, ale já to tady v tom případě, v tomhle výkladě nevnímám jako nic špatného. Naopak, že vlastně to je to, co jste zaseli. Vlastně vám jenom do života přichází nebo přišlo to, po čem jste vlastně toužili. A tady, pokud vám to ještě do života nepřišlo, tak když se podíváte, tady je anděl, který stojí ve dveřích, v otevřených dveřích a troubí na trubku. Troubí na trubku to zahájení, jak kdyby toho nového, té nové éry, toho nového života, toho štěstí. To jste vy. Vy už víte, co chcete. Z toho mám radost. A to je krásný výklad. To je fakt krásný výklad. Tak, co pak řeknou ještě obrázkové kartičky, tady tyhle sty. Hojnost! Paráda. Hojnost je vlastně, to jsou jenom tady to potvrzení těch dvou předních karet, těch prvních karet, vlastně, kde je, že ten člověk dokáže vydělat. I vy možná dokážete vydělat, už jste zabezpečení, oba dva jste zabezpečení, ale každý sám za sebe. Jo, měli jste už to svoje, když jste se potkali. Ne, nebylo to o tom, že čekáte na toho druhého, že vás zabezpečí nebo něco takového. Jo, prostě jde to samo. A o tom to je. A proto je tady vlastně ta karta toho soudu, protože když my pochopíme, wow, když my pochopíme, jak to teď, jak ty karty vypadly, co jsem chtěla říct, když my pochopíme, co vlastně v životě chceme, jako jo, pochopíme ty minulý zážitky, proč se nám děli a opravdu si to srovnáme sami v sobě, jako proč se nám to dělo, aha, takže co můžu změnit a jdu a změním to,
tak potom opravdu dostáváme to, co chceme, to, po čem toužíme. Už potom, no prostě to funguje úplně jinak. Vypadla tady prostě ochrana karta, vypadla tady touha teda. A je tady konec. Konec té minulosti, konec něčeho, co prostě už vám nesloužilo, něco prostě, to už je pryč. To už je pryč, prostě buďte rádi, jako, to je dobře, to je moc dobře, jako. Máme tady touhu, je tady vážnej domov. Jako ten muž nebo ta žena, ten váš člověk, tak tady fakt touží po krásným, naplněným, fakt životě v tom domečku s tím stromem, s tou předzahrádkou, prostě kde svítí sluníčko, je jako krásný. Tady, myšlenky. Tady ukazuje se mi hádka. Co se mi to tady ukázalo? Tady někomu, dívejte se, co se mi tady ukázalo. Máte myšlenky, tady někdo má pořád myšlenky na nějaký nenaplněný vztah, hádku s někým, kdo byl v trojúhelníku. Je tady prázdnota a je tady váznutí komunikace. Ale já bych řekla, tady je vlastně i ten konec, jo. To nám tady vypadlo, ty dvě karty s tím zlodějem. Tohle patří k tomu, že vám to. Pokud to v sobě nemáte ukončený, tak to prostě ukončete. Tohle už je něco, co vám nic nepřináší. Pokud jo, pokud jste ještě na té cestě, že pořád myslíte ještě na nějakou minulost, mě to tady prostě jde, jakože tohle je minulost. Jo, tohle určitě, tohle to určitě není tady tenhle člověk, jo. No. Zeptáme se ještě na toho člověka, tady na tohohle člověka se chci zeptat. Zeptáme, co a jak ještě vás vnímá, jak vás vnímá tady tenhle člověk. Pokud se neznáte, tak už nějakým způsobem možná zná vaše sociální sítě, nebo jste možná v kontaktu zatím přes sociální sítě. Může tam být i práce jednoho nebo druhého na sociálních sítích, ale spíš bych to řekla, že tam ta komunikace je nějaká možná teďka přes sociální sítě. Tady se furt něco do toho motá. O co tady jde? Tak já to celý otevřu. Mě by tohle teda fakt jako zajímalo, protože tady se do toho něco motá. No, ale to se motá vám. Podívejte se, vy jste mi tady vyšla. Pokud se dívají ženy, samozřejmě, protože já to beru jako, že se dívají ženy. Pokud se díváte muži, tak to jste taky vy, jo? Dívejte se, co mi tady vyšlo. To tady je k vám. Nějaký vztek, nějaká ztráta v minulosti, délka, něco. Bylo tady o nějakým vztahu fyzickým. Proč vy to tady máte tak nedořešený, jako? Já jsem se chtěla zeptat tady na tohohle muže. Mně tohle jako by upřímně fakt jako nedává smysl, protože ten muž, víte se, na spodu máme diamant, jako jo. Aha, no dává to smysl. Jasně, to dává smysl. Vy se prostě fakt potřebujete rozhodnout. Tady je někdo, kdo ještě myslí na někoho z minulosti. Pokud to samozřejmě nejste vy, tak to je dobře, to je dobře. Máte tady krásného, úžasného chlapa, který, nebo ženu, popište si to, že, který na vás myslí tak, jak jsem vlastně popsala. Určitě, určitě je to moc krásný.
Ale vy ostatní, jestli tady mám někoho, kdo tady pořád stále myslí na někoho z minulosti, tak je potřeba se konečně rozhodnout. To není o tom, že čekáte, jestli ten člověk v minulosti něco udělá nebo neudělá, nebo jak to bude, ale jako kdyby už se v sobě rozhodnout, co teda chci. Chci to modrý, krásný, což je ten diamant, anebo chci to černý, jo? Což je ten nenaplněný vztah, což je ta ztráta. Jo, vidíte to. Ty karty nejsou namalované, jakože bych si je vycucala z prstu jenom tak a dávala si to na papír. Já to, jako by to bylo to všechno promyšlené, že jo, ty karty. Aby to prostě dávalo ten smysl. Co chcete, to nebo to? Tady s diamantem půjdete nahoru. S tím černým půjdete dolů. Energeticky. Jo, vývojově. No, dáme vzkazy. Samozřejmě kartičky je možný koupit na duchovatami.cz. Jsou to moje výtvory, moje tvořeníčko. Tak jednička balíček. A! Dobře, co? Nám vypadlo až na zem. Až na zem. Jak ti mám dát lásku? Je v tom někdo další, promiň. A přestaňte na toho původního člověka myslet. Vidíte, jak si to vlastně přebíjíte? To je pro někoho, kdo si to ještě stále přebíjí někým z minulosti. Mám to už za ukončené a ty? V noci o tobě tajně sním. Navenek je to jinak, soukromí s ním. Ať chci nebo nechci, já to zkusím oddělit, ale tady je ta energie tak silná, že vidíte, že to samo furt proudí. Prosím, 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 na toho diamanta chci. Co ten by řekl? Jo, prosím, prosím, diamant. Diamant. Diamant cílí, co ten by řekl tady o té své nové vyvolené nebo vyvolený. Prosím, diamant, diamant. Chci tě obejmout a políbit. Diamant, prosím. Ovládání mě stojí hodně sil. Zase nebyla si moje priorita. Nebudu do toho víc šťourat. Je vidět, že ten diamant jako dá se, ale pořád to tady přebíjí, něco jako z minula. Ale ovládání mě stojí hodně sil. Já to cítím tady k tomuhle diamantu. Teda tyhle dvě cítím 100% těch diamantů. Jo. A to, že možná jste fakt jako na začátku a ten člověk by na vás chtěl vyhrnout víc věcí, než možná by bylo úplně zdravo. Takže víte, jak člověk se tak jako z začátku trošku někdy ovládá, že? Někdo jo, někdo ne, ale nechce úplně jako prostě vás zahltit, no. A to je moc hezký, to je fakt jako moc pěkný. Mám z něho velice dobrý pocit, z toho nového člověka. Tady tohle, to vidíte sami, to nemusím asi komentovat, no. Tak jo. Tohle je pro dnešek bylo všechno, já moc děkuju. Prosím moc o like tady tomuhle videjku, udělá mi to neskutečně moc velkou radost. A pro všechny informace, pokud se bojíte, že bude vidět vaše jméno u lajku, nebude vidět. Jo, to buďte naprosto v klidu. U lajku to nevidíte, vidíte to vlastně až u komentářů. Takže přechápu, že je vás tady hodně jako třeba i inkognito, takže prosím jenom o ten like, tam fakt jako vidět nejste. A pomůže mi to, mě to hodně pomůže potom v další práci. Tak jo, kdybyste chtěli i podpořit finančně tady tenhle kanál, pod videjkem máte veškerý info. Já se s váma pro tuhle chvilku loučím, mějte se krásně, se příště, ahoj, čauky! Ahojky, já vítám všechny, co jste si vybrali balíče číslo 2. A tady s tímhle těžítkem a květu života, je to orgonit klasický, na duhovatami.cz k dispozici. A jinak zdravím všechny tamiky, já si myslím, že jsem asi prvního balíčku zapomněla, no, vždycky, když mám balíčky, tak většinou zapomínám. Ale prostě, jdeme se podívat na to, jak na vás myslí vaše osoba, na kterou si myslíte vy. Je úplně jedno, o koho se jedná, může to být někdo právě novej, kdo vám třeba přichází do života, nebo máte ho tam chviličku,
A nevíte třeba, jo, jak ten člověk funguje a co má v sobě. Takže se na to prostě půjdeme podívat. Jak na vás myslí, třeba nad čím přemýšlí, no uvidíme, co nám to vlastně ukáže. Jinak pokud už tady pijete kávičku z hrníčku Tamici, tak je to super. A pokud byste chtěli u mých výkladů pít z mýho hrníčku Tamici kafičko nebo čaj, pod videjkem máte proklik na hrníček a můžete si ho případně objednat. Takový jako podtrhnutí, chápete, té atmosféry, dát se jako tu atmošku, takovou tu správnou. Tak, jdeme na to. Co si myslí, cítí, prožívá vaše osoba, třeba i vůči vám, nebo ne třeba, ale hlavně vůči vám, jak to má. Aha. Já si semka ještě hodím. Já mám pocit, že tady ten vztah nějakým způsobem asi nevyšel, neklapl. Máme tady rozhodování. Ten člověk se rozhodoval. Je tady karta spravedlnosti a vzhledem k tomu, že hnedka za spravedlností je měsíc, tak mám pocit, že to asi úplně nedopadlo, ten vztah. Byly tady nějaké iluze, které vedly. Ale mám pocit, že to patří k té osobě, ty iluze. Jakože to rozhodnutí nebylo udělané na pevných pilířích, když bychom řekli, že neměl úplně všechny informace, ta osoba neměla všechno jakoby podložené, to, co možná bylo ve vzduchu. Něco takového mi tady, že byly tady hodně iluze udělané kolem toho možná, jak to bylo mezi váma. Je tady prostě konec téhle situace, tady bylo ukončení, ale bylo to správné rozhodnutí, bylo to spravedlivé rozhodnutí. A to nemyslím jakoby od toho člověka vůči vám, ale když se podíváte, tady je archanděl. Tady je archanděl, který se postaral o to, že to prostě nemělo být. Pokud spolu opravdu nejste, tak tady nemělo dojít ani ke svazku. Proč? Vteřinku, proč? Mě to říká jako. Vy byste. Trpěli mě tam jde pořád, jakože. Vy jste měli nějaký špatný životní nebo nějaký přesvědčení nebo něco takového, co vám do života přivádělo nečestný partnery, se mě chce říct. Nějakým způsobem nečestný. Nevím přesně, v čem to myslí, ale vzhledem k tomu, že je to kolektivní výklad, tak to může být jakoby ohledně čehokoliv. Kdybyste tady s tím člověkem zůstali, tady jsou iluze. Ono by to bylo jinak, než vy si myslíte, jo. Vy byste nebyli úplně šťastní v tom vztahu. Tady vlastně díky tomu, že ten člověk vám z toho života nějakým způsobem odešel, tak vy jste dostali dar jakoby novýho mocce. Tady je teda napsaný třeba na té kartě, jo. Důležité psychické vhledy. Jak to vysvětlit úplně normálně, co tam prostě cítím. Vy jste si na tom prostě uvědomili takový ten nějaký svůj styl života, co vlastně chcete, nechcete. Možná vám to odkrylo karty i toho druhého vlastně, jaký je. A vy jste si třeba nemysleli, že takovej je. Jo, takhle něco mi tam prostě jde. Pokud to teda samozřejmě není váš balíček, ale s tím člověkem jste,
tak to nebude úplně jako zrovna váš balíček, takže si když tak zkuste vybrat něco jiného nebo třeba nějaký jiný výklad. Ale mě to tady prostě teďka, momentálně, tady u tohle balíčku takhle jde. Podíváme se, jestli na vás ten člověk, ta osoba nějakým způsobem myslí, pokud ano, tak jak. Protože tady je teda došlo fakt jako k ukončení, takže... A řekla bych, že tohle není úplně čerstvá záležitost. Už je to nějakou dobu, co se tady tohle odehrálo. Tady pro tohohle člověka je vlastně paradoxně důležitější to, jak vypadá před ostatníma, než... Jak je to doopravdy? Hodně posuzuje, hodně se dívá. Mě lítají hlavou jako věci s tělem. Co si o mě budou lidi myslet, kdybych to takto udělal, neudělal? On má potřebu pořád před ostatníma vypadat dobře, že on je ten úžasný, skvělý, prostě všechno to vymyslel, všechno to zařídil, blá, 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 jo. Ale když se pak podíváte, tak vlastně on tady sice vystupuje jako mák, velekněz, jo, má tady císaře, král, mincí, je to tady všechno, jako, bolí mě z něho hlava. Já nevím, jak to mám jinak říct. Jo. Mě z toho člověka prostě regulérně jako bolí hlava. A ať chce nebo nechce, já mám pocit, že si to nepřiznává, ale jemu se zbořil jeho svět. Protože tady ta věž je. Ale on má otočenou, to znamená, nepřizná si to, že se to doopravdy jako zbořilo, že něco prostě pokašlal. Je tady prostě ten odchod. Ten odchod pro něho nebyl šťastný, ale problém je ten, že tady tenhle člověk si to nepřizná. Mě z něho fakt regulérně z toho člověka začala bolet hlava. Jako kdyby, možná moc mluví aj. Snaží se všechno, jako tím, že bude mluvit, jak je všechno skvělý, úžasný, tak se snaží ty ostatní přesvědčit, jak je to vlastně všechno úžasný, ale přitom to tak není. Ale tím, že on to takhle mluví, tak on se snaží přesvědčit i sám sebe prostě. Bohužel, ono tak jako je. Ježíško, to mě z něho fakt třeští hlava. Asi ho mám dost, toho člověka. Jako upřímně, jo. Nemyslím tím nic špatného vůči nikomu, jo, prostě. Ale jsou to neskutečně těžké energie. Hlavně majetek. Chce se mě kašlat. Nemluví. Má problémy jako komunikace, jako tím myslím doopravdy říct, jak to cítí. On vám bude vykládat mazat med kolem pusy, ale prostě ta realita je úplně někde jinde. Jestli na vás myslí, nedokážu vůbec říct. On je tak zahleděný do sebe, ten člověk, že to spíše radši dáme vzkazy. My se úplně třepou ruce z toho. Zajímavý. Jo, tak to pak dává smysl. Já jsem si říkala, že to je nějaký divný. Jo, on sice bude vykládat, jak je to doma úžasný, jak je tam prostě jako věrný, úžasný člověk, jo, ale když se podíváte, tak tady máte prostě mráz, ochlazení. To není, na spodu balíčku máte ukončený, nenaplněný vztah, váznutí, komunikace, prázdnota, trůhaň, pokud ten člověk někde je jinde, jo. Ten vztah nefunguje, nenaplněný vztah, ani mezi sebou neumí komunikovat, prázdnota. Jo, myslím, že je to úplně jasně tady řečený. To máte vědět teďka. Asi pro vás teďka není důležité, jestli na vás myslí, nebo jak na vás myslí, ale že to je takhle. Tak, neumím se pohnout z místa.
Jsem pav stojí všeho, to může být samozřejmě. Jsem sobec, dívám se na sebe, ta hlava mě fakt bolí. Je určitě. A mám tě plnou hlavu, co s tím? No mě ta hlava bolí, jako přetíženost tady je. A dusím v sobě hluboké pocity k tobě. A já končím tady s tímhle výkladem, já se omlouvám, ale fakt je ten výklad neskutečně těžký a myslím si, že už se na něho, na tu energii nechci ani dívat. A myslím si, že neocítím, že všechno, co mělo být řečený, bylo řečený. Pokud by se vám líbily tyhle kartičky, tak si můžete objednat na duhovatami.cz. Je to všechno moje tvořeníčko, pokud byste chtěli podpořit tady tenhle kanál pod videjkem. Máte veškerý info, já moc děkuju. A určitě, pokud byste chtěli, tak mě pomůžete i tím, že mi dáte like tady tomuhle videjku. A nemusíte se bát, like, nikde nikdo nevidí vaše jméno, že pokud chcete zůstat inkognito, určitě lajkem se nedostanete nikam ven, takže moc děkuju za to, ani já vás samozřejmě neuvidím, takže to prostě se mi tam ukáže, jenom že mi to tam někdo lajkl. A moc za to děkuju, moc mi to pomáhá samozřejmě v další práci. Těším se zase na příště, mějte se krásně a ahoj, čauky!